Kultura města Mladá Boleslav vás zve na rally Dětský den. V neděli 3. července budou pro děti na Staroměstském náměstí od 14 hodin připraveny dopravní soutěže, sportovní hřiště, pouťové atrakce, skákací hrad, stánky s občerstvením, divadýlko a dětská diskotéka. Na hradě bude zábavní program pro děti o přírodě, v templu hlavolamy a kvízy. Rally Dětský den. Neděle 3. července Staroměstské náměstí Mladá Boleslav od 14 hodin. Více na kultura.mb.cz.